Poslanci projednávají zrušení elektronické evidence tržeb. Jednání o EET zatím vždy provázely obstrukce. Ve sněmovně je kolegyně Kristýna Bezděková. A Kristýno, už poslanci schválili zrušení EET? Dobrý večer, poslanci stále jednají, ale předpokládá se, že ke zrušení EET dojde. Jednání by mělo probíhat až do rána. Už před jednáním opozice varovala, že se bude debatovat hodiny. Dokonce si poslanci pro jistotu schválili to, že se bude jednat i přes půlnoc. Podle bývalé ministryně financí Aleny Schillerové by zrušení EET bylo velkou politickou i ekonomickou chybou. Naopak hnutí SPD je pro zrušení EET. Klidně prý ale podpoří jeho dobrovolnost. EET měla být spuštěna ve čtyřech vlnách. První odstartovala koncem roku 2016 pro restaurace a ubytovací zařízení. Od března 2017 byla elektronická evidence tržeb povinná pro podnikatele ve velkoobchodu a maloobchodu. Ve třetí se měly zapojit třeba lékaři nebo například právníci. Čtvrtá vlna se měla týkat například svobodných povolání. Kvůli pandemii koronaviru ale došlo k odkladu. Historii EET si pojďte připomenout v následující reportáži. Cílem Andreje Babiše, který zavedení EET prosazoval už jako ministr financí, bylo omezit daňové úniky a narovnat podnikatelské prostředí. Podle opozice, ale i některých podnikatelů, šlo jen o zbytečnou šikanu živnostníků. Třeba majitelce hospody paní Janě přineslo zavedení EET jen problémy. Chaos účetnictví, chaos pro ty zákazníky, protože mockrát to padalo. Když vypadl internet, nebylo možno zaplatit, protože jak to bylo spojený, tak celá aplikace spadla. Byla to zbytečná administrativa a stálo to spoustu peněz, protože samozřejmě všechno jsme museli zaplatit. Jen zařízení na tisk účtenek jí stálo 10 000 korun. Málo který zákon vyvolal takovou vlnu rozporuplných reakcí jako EET. Rozdělil podnikatele i politiky. Některé hlavně malé podniky skončily. Mě to jenom zdržuje prostě tu práci, ty číšnice a servírky jsou tam o to, aby roznášely a ne, aby tiskly stovky metrů papíru. My zásadně odmítáme nějaké komentáře, politiku o nějakém chaosu. Žádný chaos není. Tenhle zákon jsme měli mít tady už dávno. Návrhy takovouto formou na poslední chvíli a ne úplně profesionálně připravené, ne úplně profesionálně zdůvodněné a ne úplně profesionálně předložené. Protože to samozřejmě nahrává i pravicové opozici. Oblibě elektronické evidence tržeb mělo pomoci i losování účtenek. Tím, že se do ní zapojilo 1 200 000 lidí zhruba, asi 500 000 účtenek, tak já to jednoznačně za úspěšný projekt považuji. Jenže o ceny se v účtenkovce hrálo jen 30krát a po necelých 3 letech projekt neslavně skončil. Jednání o EET také provázely obstrukce tehdejší opozice. My znova vyzýváme, aby nechali podnikatele na pokoji. Jak je komunikováno například s lékaři, kteří s hrůzou zjistili, že budou také platit. Evidence tržeb byla v roce 2020 kvůli pandemii přerušena. Podnikatelé ale můžou evidovat dobrovolně. O to dál usiluje dnes už opoziční hnutí ANO. Samotní podnikatelé, jejich svazy zastupující prostě přišli s tím, že by rádi, aby aspoň dobrovolné EET bylo, protože do toho nainvestovali spoustu peněz, už si na to zvykli oni, klienti. Blbost to není, dá se to zpřehlednit, je to podchycený, ale už to mělo být dřív. Malí podnikatelé si myslím, že by to EET být nemuselo, no. Pro ty větší asi jo. Kristýna Bezděková, Televize Nova.